cada vez. Ale no, až taková hvězda být nemusí. Tady máte výlet, jo? Máte výlet. Než Václav Petrohel. Pašku, to je skoro jako doma, co? Skoro jako v Plzni, ahoj. Skoro, no. My teďko tady máme nějakou práci v Loukově za rohem, tak jsem tady už 3/4 roku na montáži, tak jsem tady jako doma. Takže rychlostní zkoušky už máš hodně dlouho, nejte? Jo, tam lítám furt, s nákladňákem jsem tam. Je to naprosto jasné. Jak ty si vybavuješ ten loňský ročník, tu poslední rychlostní zkoušku? Vím, že jsem se na ní strašně bál, jak v prvním, tak v druhém průjezdu, protože byla hrozně rychlá ze začátku. Paradoxně nám to přineslo vítězství, ale jsou tady svědci, že jsem volal ředitelovi, že se mi to moc nelíbí, protože fakt tam byl velký průměr, se strašně rychle, ale vyhráli jsme na ní, tak to se počítá. Ty docela pravidelně, dá se říci, vyhráváš. Dobře. Tyto soutěže, ale bohužel nejsi klasifikovaný v absolutním pořadí, myslím to jako počtově bodů. Není to trošku škoda? No tak otázka je na jiný, že jsme jim vadili, ale jsme spokojení i tak, že můžeme zvolítět v jednotlivých závodech a baví nás to. Já jsem doufal, že Peťa Uhel řekne, že tady mají i dobré pivo, ale já si myslím, že jako rodilý Plzeňák si to nedovolil. A jejich krasavec VRC. No a nám se pomalu blíží.
početným špalírem svých příznivců, vítězové Kovač, Valašský Rival Pes, Václav Pech, Petr Uhel, Ford Focus VRC. No a aby stupně vítězů byly kompletní, tak přátelé, nemusíte. Vaško, vy jste říkal před startem, že Valaška bude takovou generálkou nového motoru, tak vypadá to, že motor se asi osvědčil. Osvědčil se, bylo to paráda, ale myslím si, že dneska to nebylo o žádných výkonech motoru a bylo to opravdu jako udržet se na trati, protože té vody bylo hodně a strašně to klouzalo a myslím si, že všichni tři jsme ukazovali, že o moc víc to nejde a střídali jsme se v vyhrávání těch rychlostek opravdu jako v desetinkách a toto to byl pro nás jako hezčí sport, korunovaný tím vítězstvím, ale myslím si, že to muselo bavit i diváky. Já si myslím, že diváky to bavilo. Vy jste obhájil loňské vítězství, loni tady taky se všichni čerti ženili, počasí nebylo úplně příjemné, úplně jarní ani letní. I tehdy jste zvítězil, takže předpokládám, že možná i na Šumavu, na Krumlov, na další závody byste si tohle počasí celkem přál, nebo se mýlím? To se mýlíte teda, protože jsme trošku z toho připosraný z té jízdy a té vody. Ale tak vyšlo vám to. Ještě jednou srdečná gratulace. No a pokud jsou i předávající připraveni, tak pojďme pomaličku přesunit kontrol do oné časové kontroly, které s minutovým zpožděním. No a dneska je o několik sekund připravil také defekt, takže kdyby těchto zdržení nebylo, pravděpodobně by to nebyl duel o vítězství, ale byl by to trojboj o každou desetinu až do konce. Přesto si ale myslím, že sport, který nám ukázali všechny tři zmíněné soutěžní posádky, byl téměř dokonalý. A můžeme letošní Valašku hodnotit velice kladně. Přátelé, potlesk, prska na vás, prska od vítězů, obraz, cíle, každé správné automobilové soutěže. A váš potlesk pro Jana Kopeckého s Janem Hrouškem na místě třetím, pro Filipa Mareše s Radovanem Buchou na druhé pozici a pro Václava Pecha s Petrem Uhlem na místě prvním. Pořad je úplně stejné jako loni. Loni jsme si užívali toho úžasného sportu, který byl na Valašce k vidění a je výborná zpráva pro český soutěžní sport, že ta laťka se nijak za uplynulý rok nesnížila. I letošní Valaška byla skvělá, velice zajímavá a vyrovnaná od první až do poslední rychlostní zkoušky. Vítězství, které pokud dobře počítám, tady na Valašce by pro ně mělo být snad čtvrté, takže rozhodně úspěch, který Václav Pech přidá do té své voliéry, do té síně slávy, úspěchu, které nazbíral za svoji více než, pokud dobře počítám, 27 let dlouhou soutěžní kariéru v rally sportu.